Dobrý den, v tomto videu si představíme skládací koloběžku Micro Speed Plus Pure Silver. Všechny koloběžky Speed Plus mají 125 mm kolečka se speciálním absorpčním systémem, který zajišťuje pohodlnější jízdu. Jak vidíte, koloběžku máme složenou. Abychom koloběžku postavili, postačí povolit páčku skládacího mechanismu a stisknout dvě protilehlá tlačítka na skládací mechanismu. Nezapomínáme zajistit páčku skládacího mechanismu. Jednoduše nasadíme rukojeti a dáme pozor na správné zaklapnutí. Řídící tyč je samozřejmě výškově nastavitelná. Na spodní straně nášlapné desky má koloběžka praktický stojánek. Koloběžka je konstruována především pro juniory s minimálním věkem cirka od 5 let. Na kratší až středně dlouhé vzdálenosti ji mohou použít s poměrně velkým komfortem i dospělí. Koloběžka má nosnost 100 kg. Jedinečnost koloběžky Speed Plus je ve speciální absorpční systému v kolečkách. Vynikající konstrukce, pevná deska, středně velká kolečka, kompaktní rozměry při složení dělají z tohoto modelu jednu z nejprodávanějších koloběžek pro náročné děti a juniory. Tuto koloběžku mohou samozřejmě používat i dospělí. Děkuji všem za pozornost a těším se na vás u dalšího videa.